Cigi! Caka, auf! Ale pandu, nemá pandu. Já si nevydal pandu. Já. Tak jo. Tak já pandě oběma. Hej, do toho, oba, do toho, hej, všichni. Hej, počkejte, zapněte dveře, já nebudu říkat, ne? Zapněte dveře! Zapněte dveře, prosím, koláři! Rozhodčí koláři, zapněte dveře! Au! Co mi to bude? Hej, takhle na body. Míro, počkej. Zapněte dveře! Zavřít dveře, tady bych svítil do očí, no. Hej, takže, svoboda! Počkej! 3, 2, 4. A kolik začínáme? To je na palce. Já jsem to měl palce. Vaše. Au! Poprava. Hej, kde rozhodčí? Podání se mění nebo nemění? Podají se mění nebo nemění? Nechce. Jedna, brání na druhé straně. Musíš se to...